Tak ahoj, já vás zdravím, dneska je pondělí a Zuzanka má bohužel nějakou virózu, tak jsem jí musela nechat doma, to teda ve škole moc dlouho nebyla. Takže, ale jako má rýmu kašel, nic jako velkýho, akorát tu rýmu má dost, tak říkala, že by to bylo jako nepříjemný ve škole tam furt posmrkávat. No oni by asi ani ve škole nebyli teda moc rádi, že jako posmrkává a že kašle. Takže jsem jí nechala doma, nechám jí doma do středy, protože oni mají ve středu plavání ve škole, takže na to plavání to se mi taky jí nechce dávat, když je nastydlá. Akorát je jí líto, že zítra měla jít na malování do té Lidušky, tak bohužel nebude moc jít. No ale co se dá dělat? Naštěstí říkám, není to nic velkého. Podívejte se, kde jsem zase byla nakoupit. Tamhle za mnou vidíte. Jo, takže já vám ukážu, co jsem ještě tam pokoupila Zuzance. Ne teda pokoupila, ale za nákup jsem dostala 3 stykýzáky, 3 jsem jí koupila a chtěla ještě koupit tenhle pytlíček, že ve škole, když si to budou vyměňovat, tak aby si to měla do čeho dát. Takže já jedu domů, nakoupila jsem i snídaně, táta se Zuzankou už mají hlad. Takže jedu, vy se mějte krásně, buďte zdraví. Ono s tím nástupem do školy, jak ty děti asi měly ty roušky, tak prostě teď to zase bude řádit ty virózy. A my se vám zase ozveme, ukážeme vám z domova, jaký máme stykýzáky. Zuzanka tam polehává v obýváku. Tak, tady máme Zuzanku s kapesníkama. Kolik myslíš, že mám stykýzáků? 4. Ještě přidej. 5. A hlavně. To je na ty stykýzáky asi, který budeš mít dvakrát, ne? Nebo víckrát. Jo? Mám 3 modrý. A 2 červený. Ne, 3 červený máš a 2 modrý. Ještě, tak mám asi 3 modrý a 3 červený. No, tak si jich vzala 6. No, tak to jsem hodná, viď? Tak ukáž, diváci jsou zvědaví. Lednička. To ještě nemám. A pila, tak to už máme. Kočka. Tak to nemáme. Kočenka. Tak jako s tím se musí počítat, teď už budeš mít to... Stejný, no. Domeček. Tak to nemáme moc štěstí dneska. To je aktovka. No tak aspoň nemáme, vy. Ne. Tak dáme do alba? Jo. Jo, ta kočka je hezká, ale... Jo. Takže kočka patří do obýváku, jo? Jo. Takže tam už máme sedačku a kočku. Tady to je lednička. Ten jeden mixer si můžeš dát už do toho pytlíčku, viď? Jo. A taška. Tak z 6, 3, viď? 3 stejný. No jo, no, tak ještě máme čas. Takže takhle vypadá Zuzanky album zatím. Máme teda psí boudu, ohýnek, stromeček, ledničku, kočičku, mixer, tašku, sedačku a kačenku. Tak tady máme Gigi a Kukinu, přivezla jsem jim čerstvý salátek, tak hned baštěj. A Zuzanka jim tady připravuje ještě snídaně do mističky. Jsi mohla dát víc těch granulek, Zuzi. No večeři budou mít velkou snídaní a oběd budou mít trucovalé. Jo, tak. Už je zvědavá, hele, Gigi, viď? No, jsou zvědaví. Vodu jsi jim taky dala, veď, tak super. My máme Glorinku. Jo, to já chodím. Máme Jimmyčka. A jdu jim dát taky něco k jídlu, taky mají hlad. Já jsem vám koupila kuřecí, vám uvařit, jo? A ty baštěj, Zuzi, veď. To jim netrhají, oni si to natrhají sami. Pohodě. To zase budou mít moc už pohodlíčko. Říkám, Zuzance není nějak úplně, že by měla horečky nebo něco, ale už má odřenej nos a hodně smrká, tak prostě v té... V škole by to bylo taky nepříjemný. Trošku i kašel, no, tak nějaká viróza. To ještě jde, Zuzi. Covid byl horší, veď? Nohem. Jinak králíci se mají dobře a fakt jsou každý den jsou jako dlouho puštěný. Jo, my jsme s tátou vymysleli, že bychom tady přidělali kameru a že bychom na ně koukali jako na telefon vždycky, protože já, když jsem třeba vevnitř pracovně něco dělám, tak jsme taková nervózní, aby oni to tady nepřeskočili a nezdrhli. Tak říkal táta, že by tady dal někde kameru a krásně bych na ně pak viděla. Bob, tady to sežere za měsíc a oni to sežerou za jednu noc. To víš, to jsou hlodavci. Tady Glorča na ně vždycky tady také čumí přes plot. Dobré ráno. Já vás zdravím, dneska s váma půjdu pustit tady králíčky, oni tady vždycky už ráno tak čekají, až je pustím. Zuzanka ještě spí, ale už je jí líp, už půjde do školy zítra, takže dneska nazdar holky. Oni to tady vždycky takhle celý zboří, jo, tak pojďte ven. Takže zítra už půjde do školy a my dneska půjdeme, jim to tady upravím, oni vždycky tady strašně dělají rachot v noci a ráno slyším, jak tady šíleně dupou, no králíci, no. Dneska půjdeme koupit něco Marušce, protože měla svátek a půjdeme Marušce koupit něco k svátku, asi nějaký Lego, protože ona teďka má ráda hodně Lego a půjdeme koupit taky barvu do toho pokojíčku, já už tam začnu malovat a Zuzanka chtěla nějakou tu béžovou, tak si ji dneska sama půjde vybrat, no a my počkáme, až se Zuzanka zbudí, trošku ještě kašle, ale říkám, že to lepší a vy se těšte na room tour pokojíčku. Džičinko, pojď pozdravit diváky naše, pojď. Džičo, hrozně vyrostly nám králíci, jo.
No, kočka. Vždycky, když zacítí tu kočku, tak jsou hned teda v pozoru, jo? Ale koukám, že teď asi... No, tam je kočka, vidíte to? Mí sousedovic kočka, se vždycky bojím, aby nám jela jako neto, nějak nepotrápila. Nevím, jestli by je úplně jako dokázala zabít králíčky. Ale hele, holky už jsou asi uši cejtějí. Oni jsou vždycky úplně v pozoru, jo? Takže my vyrážíme do města, budeme teda něco vybrat Marušce k svátku a uvědomili jsme si, že i Nelinka měla narozeniny. Takže vybereme i něco Nelince malýho a Nelinka má ráda od Nike něco, tak jsem myslela buď to nějakou podprsenku nebo něco na sport, protože ona sportuje. Tady máme Zuzanku, ahoj Zuzi. Ahoj. Už je ti líp, veď. Takovejhle má dneska outfit. Plavání, Zuzance vybíráme brejle a Nelince jsme vybrali takovouhle sportovní podprdu, protože ona jak běhá, tak prostě je takový sportovec. Takže my jedeme domů, Zuzanka má zmrzku, teď se má ještě trošku kašel, ale tak jako... Už to je lepší. Tak, jedeme domů a teď vám ukážu, co jsme koupili. Tak, Marušce Zuzanka vybrala postavičku, protože to teďka sbírají obě, ze Stranger Things Eriku. A... Já jsem vybrala Robin. Zuzanka si za svoje peníze koupila tady Robin. Jsme koupili v Albi. Protože ještě měl Zuzanky bratranec, který mu je 22 narozeniny. Koupila si tyhle arény, jak chodí plavat, tak můžou mít brejle, tady ty bez nosu. Takže jsme vybrali, protože ty arény jsou fakt jako nejlepší. Ještě si Zuzanka koupila na nos takovouhle od té arény, takovej ten držáček, aby jí neteklo do nosu. A potom ještě takovou... To nevím, jestli ti to dovolej na plavání, ale ono se to hodí, i když půjdeme my na akváč. No a možná, že to stihneš Zuzi ještě v bazéně, že bude ještě třeba někdy hezký počasí. Takže tak. A my jedeme domů. Tak dneska jedeme znova nakupovat. Dneska venku prší, ale my jsme včera pospíchali domů, nebo táta pospíchal kvůli balíkovně, potřeboval tam rychle něco stihnout vyzvednout. Takže už jsme nestihli koupit tu barvu do toho pokojíčku. Takže pro ní jedeme dneska. A taky musíme, prosím vás, Marušce vyměnit tuhle figurku, tuhle Eriku, protože Maruška už jí má. Takže my tam Marušce koupíme místo figurky Lego, protože už se neodvážíme jí vyměnit za něco jiného, protože nevíme, jestli zase Maruška nebude mít. Takže jí vezmeme Lego, co jsme původně mysleli, že ji koupíme, pak jsme to změnili na tu figurku. Tak jsme vybrali se Zuzankou ještě jako takovou alternativu, takový Lego, takovou sovičku. Takže tam jedeme to vyměnit. A já vám ukážu, já sedím vzadu, jo? Teď, protože já už teďka často sedím vzadu, protože já vám ukážu, kdo sedí vepředu. Ahoj! Takhle Zuzanka mi zasedla místo vepředu. Tak, jedeme teďka ještě pro tu barvu teda, ale pokoupili jsme Marušce hezky, ukážu vám to. Protože my máme tu dráčikovou kartu, takže za 322 korun, což je super. A je to 3 v jednom. Že ta sova může být i veverka, může to být Zuzanka, říká, že tohle je lama. A může to být sova, že jo? Můžete tam mít ježka a ještě si můžete tady složit zajíčka, to je super. A potom druhý, ještě, tak je takovejhle žralok s krabem, ale zároveň si z toho může udělat tady nějaká, co to je Zuzi, nějaká meduza, nebo co to je? A tady ještě takovejhle srandovní žralok s nějakou rybičkou. Tady ty dvě lega Zuzanka Maruš se vybrala, myslím si, že moc hezky teda, no. Kterou tady tu? Pojď mi ukázat tady na tom vzorníku. Béžová, krémová. Jo. Béžová, krémová. A nebo spíš tady tu. No proto právě jsem chtěla, aby si šla se mnou, víš. Hnědý karamel. Takže tady. Hnědý karamel. No tak jo. Tu jednu zeď by měla stačit ta jedna, ne? Jo. No. Taky vám mám.
Zuzanka si ještě tady něco vybrala do pokojíčku, Zuzi. Tak, co jste... tak takhle ještě, Zuzi. Doteďka tam máš princeznu a napsáno Zuzanka, jo. Tak velká změna. Lepka. To je pro Jimmyho. A? Tule. Nepovolaný jsou zakázán. Blbý je, že za chvilku budeme nepovolaný třeba i my. No, budeme i my nepovolaný, Zuzi. To je pravda, no. A tu zavírat jsme taky mohli ale vzít. Zavírat? Tak vám ještě zavírat. No, tak zavírat to, nalepíme na ledničku. Ne, uniková cesta zevnitř, víš. Nebo v oknem je. A ještě potřebuji sedmku sem. Tady Zuzi, až nás bude chtít vykopnout. To ne. No, tak jo. Cedulky máme, barvu máme. To dáme k králíku. Ke králíku. Tak Zuzanka s princeznou už sundáme, jo? Jo. A místo toho nepovolaný vstup zakázán a zavírat. A z druhé strany to vypadá takhle.